Zajímavé. Kdysi se lidé více zajímali o květiny. Dnes šlechtím tulipány jen já. Cestou jsem viděl spoustu květin. Jestli mi přineseš kytičku polních květů, ráda ti za ně dám tulipány. Rozhlédnu se kolem. Odporné počasí, skutku. Včera si utopenci odnesli další dítě. V krušných dobách, kdy bratr proti bratru stane, strašlivá temnota zahalí svět. A ty budeš světlo a vykoupení. Slíbil jsem velebnému pánovi, že tady na moc zapálí boj. Udržujeme pořádek. Doufám, že se neobjeví nějaké nestvůry. Až vyrostu, budu barmanka. Tak dobrá. Chodí si po ulici, prtí zadkem a natřásej se jako velké dámy. Chtějí nám ukrást muže. Děvky zpropadený. Uj, to je ale slejvák. Abigail prodává mast na břehu. Klínač, myslela jsem, že vás už nevím. Prší. A vypadá to na to. Prší, jen se neje. Murder, not everything.